Připrav se! Dragonite je vodní dělo! Po dvou týdnech bloudění došli naši hrdinové do Rumělkového města. Blahopřejeme, konečně se vám to povedlo. Takhle doskočím, kam budu chtít. Pikachu, vytí útok! Přestaň s tím houpání a koukej to dát na místo. Lední Pokémon! Udělal jsi mi radost! Byl jsi dobrý! Výborně! Do toho, Squirtle! Ty to jejich pošťuchování zvládneš! Tvůj Squirtle je moc odvážný. Příšek. Tak jdeme na to, Charizarde! Plamenomet! Ojo! Byl jsi skvělý. Pan Hodnito! Čeberto! Co? Stůj! Kalektabas není schopný pokračovat. Doufám, že Ash ví, co dělá. Toho jsem se bál. Tak teď to mohne. Ta ratata vypadá moc zle. Co se jí asi stalo? Skočit. Povídá si fík. Je to sečný. Dragonite je jako stíhačka. Tentokrát to nejlepší nakonec! To vidět? Jo. Tak už tam dovčí. Vydrž to ještě, Pidgey! Aaaaaaah! Raketáci! Pikachu! Asi nemůže hlásit! Vždyť jsme už 3 dny pořádně nejedli. Co je, Pikachu? Ty máš hlad, kamaráde? Nejspíš máme všichni hlad. Pojď, Pikachu! It was for fire that burns down the whole town. Use for uranium bombs. And is for no survivors. When you... Plankton, those things aren't what fun is all about. Now we'll do it like this. Happy is for friends who do that. Never. That's completely idiotic. Here, let me help you. F is for friends who do stuff together. U is for you and me. Ryan! N is for anywhere at any time at all. Stop. Ahoj, Bobby. Nebojte se, to jsem já. To jsme potřebovali jako ránu do hlavy. Jo, mě to moc baví.
Nazdar! Musíme všichni spolupracovat! Zase jednou vyzýme ten se!